Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Dneska tady máme jedno výbušné téma. Já stojím trošku dál, protože tohle je vodíková Toyota Mirai. No ale dneska vám řeknu, jaký je reálný dojezd a spotřeba. Ten papírový má Toyota Mirai 650 km. Ve městě se spotřeba pohybovala kolem 0,9 kg na 100 km a po 71 km po Praze by mi zbyl dojezd 250 km. Součet dává 338 km. Je to však teď v zimě mnohem nižší číslo, než udává norma VLT. Čas energie prostě padla v tomto hnusném zimním období na topení, když je ještě výrazně nad nulou. Takže reálný dojezd by mohl v létě být opravdu mezi 400 a 500 km. V zimě počítejte opravdu spíše mezi 300 a 400 km. Takže zde výhoda vodíku žádná není a zůstává pouze jediná. Rychlé tankování při delších cestách. To by ovšem musely být vodíkové stanice a ty v Česku nejsou a i v zahraničí jsou velmi řídké.